I'm back. Sorry, jako. Teď vole, taktika. Vedle to a tak aspoň, aby si řekl, tak se omluvím, no. Wow. Co? Si já prdel, ne? Co si dělá prdel, vole?
zajedeme do té jedné a když to neseženeme, tak se to prostě bude muset pohánět vícem. Nebo jedna blbá. Proč tož, tak tohle z toho vám musím ukázat. A normálně teď dívejte na to, he? Také auto, jo? S tím reálně někdo jezdí, jo? Vidíte to? To normálně v rukách rozeberu pomalu. Jo? Jo? V tomhle někdo fakt jezdí? V tomhle fakt někdo jezdí? Jo? Říkám, vole, ta auto můžu rozebrat rukama prostě.